Michale, poslední příprava před ligou. Výsledek se zrovna dvakrát nevydařil. Co vy na tenhle ten zápas? No, tak určitě výsledek pro nás nejdobrý. Sice jsme už dostali jenom jeden gol, že ta obrana dneska pracovala už dobře, je tak jako celý mančaft, ale bohužel jsme nepřidali góly a zase jsme prohráli, no. Co tomu chybí vepředu, protože Dynamo si v podstatě nebylo schopné ani proti Jihlavě v uvozovkách druholigovému soupeři vlastně vytvořit nějaký souvislejší tlak, to i v momentě, kdy prohráváte 0-1 na vlastním stadionu. No, tak Jihlava zase není tak slabý soupeř, jak jste řekl, jenom druholigová. Vyhrála zimní ligu, chtějí jít na postup, hrajou nahoře druhé ligy, takže zase tak špatný mančaft nemají, ale samozřejmě, tak jak jsme si na podzim z ty poslední zápasy doma nějaký tlak udělali, tak dneska bohužel nic. No, měli jsme i penaltu, kterou jsme nedali. V první půli jsme měli si dvě šance, taky jsme neproměnili, tak bohužel, no, nepadá nám to tam.